Vítáme vás u další epizody pořadu High Five, kde se podíváme na 5 záhad Hollywoodu. Dnešní epizoda je trochu netradiční, protože nehodnotíme filmy a pouze poukazujeme na záhadné a temnější případy, které se staly v prostředí často velebeného Hollywoodu. Některé z těchto záhad posloužily jako námět k filmům nebo dokonce videohrám. Do této pětky nezahrnujeme konspirační teorie, jako například okolnosti smrti hvězdy Marilyn Monroe. What's the matter with you anyway? I'm not very bright, I guess. I wouldn't say that. Careless, maybe. No, just dumb. If I had any brains, it wouldn't be on this crummy train with this crummy girl's band. Vědce. Tato hollywoodská superstar 40. let 20. století se stala středem mediální bouře, když byl její tehdejší přítel zabit její 14-letou dcerou. Lana Turner se stala herečkou v 16 letech a začátkem 40. let vrcholila její sláva na stříbrném plátně. To znamenalo mnoho různých intimních partnerů, jedním z kterých byl Johnny Stampanato. Krátce po začátku jejich vztahu se Lana dozvěděla o jeho spojení s Los Angeleským podsvětím a snažila se co nejrychleji ukončit vztah ze strachu ze špatné publicity. Johnny na její požadavky nechtěl přistoupit, což vedlo k mnoha hádkám a domácímu násilí. Jednoho dne ji navštívil při natáčení v Londýně a vytáhl zbraň. Sean Connery, který s Lanou v tu chvíli natáčel, se nenechal zastrašit a zbraň mu z rukou vytrhnul, přičemž mu také zlomil zápěstí. V následujících měsících došlo k vraždě Johnnyho Stampanata. Oficiální vyjádření znělo, že byl ubodán laninou 14-letou dcerou, Cheryl Crane. Média začala spekulovat o možnosti, že skutečnou vražedkyní byla Lana a jen se dohodla s dcerou, protože na noži nebyly nalezeny otisky prstů. Svou verzi příběhu znovu potvrdila ve svém memoáru v roce 1988. Natalie Wood byla kriticky úspěšná herečka 60. let. Zahrála ve filmech jako West Side Story nebo Rebel bez příčiny s Jamesem Deanem. Natalie začala stejně jako Lana Turner svou kariéru velmi brzo. Už 5 letech si zahrála v celovečerním filmu a do svých 25 let získala 3 nominace Akademie. Když se provdala za herce Roberta Wagnera, dala si od herectví pauzu. V roce 1981 při natáčení filmu Brainstorm se vydala na plavbu spolu s jejím manželem, kolegou Christopherem Walkenem a lodním kapitánem kousek od ostrovu Santa Catalina v Kalifornii. Druhý den byla nalezena na pláži mrtvá a vedle jejího těla byl záchranný člun. Oficiální stanovisko bylo, že Natalie ten večer pila spolu s užitím různých prášků a nešťastnou náhodou utonula. V roce 2011 se případ znovu otevřel, protože kapitán lodi přiznal, že při původním výslechu lhal. Jeho nové tvrzení znělo, že viděl Natalie hádat se s jejím manželem Wagnerem, což potvrdila Wagnerova autobiografie a naznačil, že on by mohl být možný vrah. Příčina smrti byla lehce pozměněna a tím byl případ znovu uzavřen. Trojka. George Reeves, známý především díky jeho stvárnění Supermana v seriálu Adventures of Superman, ukončil svůj život ze záhadných okolností. V noci roku 1959 pořádal Reeves spolu se svou snoubenkou a jejich přáteli malou oslavu. Podle svědků měl Reeves špatnou náladu a později se odebral do ložnice v druhém patře. Po nějaké době uslyšeli výstřel a když se podívali do pokoje, uviděli Reevesovo nehybné tělo na posteli a jeho zbraň Luger na zemi u nohou. Policie tuto událost uzavřela jako sebevraždu. Na tomto případu je zvláštní to, že zbylým návštěvníkům oslavy trvalo zhruba hodinu, než zavolali policii a jejich výpovědi se moc neshodují. To bylo připsáno jejich podnapilému stavu. Další nesrovnalosti jsou například v tom, že na zbrani nebyly nalezeny otisky, nebo že Reeves neměl na rukou stopy po střelném prachu. Začaly se objevovat teorie, že jeho smrt byla vraždou a mnoho lidí poukazovalo na Tony Mannix, manželku Eddieho Mannixe, produkčního studia MGM. Jehož postavu můžeme vidět ve filmu AV Cesar, stvárněnou Joshem Brolinem. Důvodem byla aféra Tony s Reevesem, která trvala do doby, než ji vyměnil za svou snoubenku. Tuto teorii představuje film z roku 2006 Hollywoodland. Dvojka. Velice úspěšný režisér a občasný herec němých filmů v letech 1910 až 1920. William Desmond Taylor byl nalezen mrtvý ve svém domě v Los Angeles, což přilákalo pozornost několika lidí. Z této skupinky se jeden přihlásil za doktora a ohledal Williamovo tělo. Došel k závěru, že zemřel na krvácení do žaludku a po této diagnóze se nikdy neukázal.
Po příchodu policie byla nalezena střelná rána na zádech Taylora a případ byl šetřen jako vražda. Vzhledem k tomu, že William měl u sebe velkou část peněz a žádný z jeho šperků se nestratil, byl vyloučen motiv loupeže. Policie měla řadu podezřelých, ale kvůli nedostatku důkazů nebyl nikdo obviněn. Jeden z bývalých vyšetřovatelů také poukázal na možnou korupci ve vedení policie, když jim bylo nařízeno od případu odstoupit. Vražda režiséra je dodnes nevyřešená a je vedená jako odložený případ. Jednička. Pravděpodobně nejznámější nevyřešený případ z oblasti Hollywoodu v Los Angeles je případ mladé servírky Elizabeth Short, přezdívané Black Dahlia. Elizabeth byla nalezena roku 1947 jižně od Hollywoodu. Její tělo bylo rozpůleno a hrůzostrašně pořezáno a zbaveno krve. Policie nalezla jen velmi málo důkazního materiálu a proto neměla žádná vodítka. Největší zájem o tento případ projevily noviny, které z něho vytvořily senzaci a šířily lži. Zároveň je dali velmi neeticky s matkou Elizabeth, jelikož jí nezdělili, že její dcera je po smrti. Vrah nebyl nikdy dopaden a obrovská mediální senzace vedla k nespočtu adaptací. Od románů po filmové a videoherní adaptace. Například filmová adaptace románu z roku 1977 Pravdivé zpovědi. Nebo část detektivní hry L.A. Noir. Four women, all murdered, all put on display, all with messages. Líbila se vám dnešní epizoda? Jaké další žebříčky byste rádi viděli? Napište nám do komentářů na YouTube nebo na naší stránku na Facebooku. A pokud chcete další zajímavosti ze světa filmu, pak klikněte na odběr. Doufáme, že se uvidíme u další epizody High Five.